Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Cesta světla je obrazem i naší cesty víry. Prožijeme tuto chvíli v blízkosti Ježíše z mrtvých vstalého. Upřeme mysl na toho, který se ukazuje po své smrti apoštolům, aby uvěřili, že on žije a v síle jeho ducha o této události svědčili všem lidem. Pane, prosíme, dej se nám poznat. Amen. Ježíš byl vzkříšen. Ježíš žije. S důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Matoušova Evangelia. Anděl řekl ženám, vy se nebojte. Vím, že hledáte Ježíše, který byl ukřižován. Není zde. Byl vzkříšen, jak řekl. Pojďte se podívat na místo, kde ležel. Dvě ženy, které stály u kříže, se vracejí tam, kde je jejich poklad, kde je jejich srdce. Tolik milovali Ježíše, věřili mu, proto teď po zkušenosti jeho smrti na kříži jsou smutné. Přicházejí uctít alespoň Ježíšovo mrtvé tělo. Přicházejí ke hrobu. Nečekali, že ho najdou prázdný, lekli se. Ježíš je však nenechává dlouho ve zmatku. Posílá nejprve svého anděla, aby nám objasnil situaci. Anděl jim oznamuje: Není tady, byl vzkříšen. Pane, prosíme, ať stejně jako tyto ženy věříme v poselství anděla, že jsi opravdu vstal z mrtvých, že žiješ a dáváš se nám poznat. Děkujeme ti za dar víry, která nám umožňuje vnímat tě jako živého a blízkého. Z mrtvých vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Petra Jan u prázdného hrobu. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi Ježíši. Z Evangelia podle Jana. Po něm přišel Šimon Petra, vešel do hrobu, uviděl tam ležet lněná plátna, ale šátek, jimž ovázali Ježíšovu hlavu, neležel mezi plátny, nýbrž byl svinut na jiném místě. Potom vešel dovnitř i ten druhý učedník, který přišel k hrobu dřív, spatřil vše a uvěřil. K prázdnému hrobu přicházejí také další zbylí věrní Petr s Janem. Jan, přestože byl mladší a dorazil k hrobu dříve, nevstoupil do hrobky. Dal přednost Petrovi, aby vešel jako první. Oba viděli složené pruhy plátna, do kterých byl Kristus zabalen a roušku z jeho tváře složenou zvlášť. Na základě tohoto znamení učedníci uvěřili: Pane, prosíme, ať vnímáme tvé znamení, která nám připravuješ každý den. Vždyť nejednou jsme museli říct, že to, co se stalo, není náhoda, že ty jsi to pro nás připravil. Dej nám, prosíme, pane, otevřené oči, uši a srdce. Abychom si všímali znamení, skrze která chceš posílit naši víru v tvé zmrtvých vstání. Děkujeme ti také za každou chvíli, kdy jsme v okolnostech, které nás potkali, rozeznali znamení tvé něžné lásky, tvé přítomnosti. Zmrtvý vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Setkání s Máří Magdalenou. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Jana Ježíš řekl: Marie, obrátila se a zvolala hebrejsky rabuni, to znamená mistře. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim: Viděla jsem pána, a toto mi řekl. Marie Magdalská přichází dokázat svou vděčnost a lásku k Ježíši. Nešetří projevy lásky, nakupuje olej a vynakládá úsilí, aby přišla ke hrobu hned z rána. Odměňuješ ji tím, že jí oslovuješ jménem a dáváš se jí poznat. Vzkříšený Ježíši, ty nás voláš jménem, protože nás miluješ. Pomoz nám, abychom kráčeli po cestách světa, v rodině, ve škole, v práci jako tví přátelé a dokázali hlásat to, co jsi nám svěřil. Děkujeme ti za každou chvíli, kdy jsme slyšeli, že nás voláš jménem a když jsme se s tebou mohli setkat. Z mrtvých vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Na cestě do Emaus. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi Ježíši. Z Evangelia podle Lukáše. Téhož dne se dva z nich ubírali do vsi jménem Emauzi, která je od Jeruzaléma vzdálená asi tři hodiny cesty. A jak to v řeči probírali, připojil se k ním sám Ježíš a šel s nimi. A on jim řekl, jak jste nechápaví. To je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Dva učedníci se ubírali do vesnice Emauzi. Připojil se k ním vzkříšený Ježíš. Ježíš nejprve naslouchá jejich zklamání a pak jim odkrývá smysl své oběti na kříži. Řekl jim, jak jste nechápaví a váhaví uvěři tomu všemu, co mluvili proroci. Pane, i my někdy prožíváme krizi víry, pochybujeme o tvé přítomnosti a pomoci, o smyslu plnosti toho, co děláme, v co věříme. Prosíme, tě nám v těchto chvílích vstříc. Dej nám chápavé srdce, ať v písmu svatém a ve svátostech nacházíme odpověď na naše otázky. Díky, že ve chvílích krize naší víry kráčí s námi. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Ježíš se dává poznat při lámání chleba. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Lukáše. Když byl s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky, lámal a rozdával jim, tu se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zrakům. Když přišli do Emaus, učedníci Ježíše pozvali, aby s nimi strávil večer. Vešel tedy a sedl si s nimi ke stolu, vzal chléb, a vzdal za něj Bohu díky. Lámal ho a rozdával jim. A tehdy se jim otevřeli oči a poznali ho. Pane, ty nám umožněš účast na zázraku Eucharistie. Dej, ať vždy jasně vidíme tvoji tvář. Žij mezi námi, protože bez tebe nemá náš život smysl ani naplnění. Pane, děkujeme ti, že tě smíme přijímat při svaté z mrtvých Ježíši, daruj nám svého ducha. Mezi učedníky ve večeřadle. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Lukáše. Když o tom mluvili, stál tu on sám u prostředních a řekl jim, pokoj vám. Řekl jim, proč jste tak zmatení a proč vám takové věci přicházejí na mysl? Podívejte se na mé ruce a nohy. Vždyť jsem to já. Dotkněte se mne a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. Ježíš se po svém zmrtvých vstání ukázal mnoha lidem. Přišel také k apoštolům, kteří byli plní smutku a strachu. Když se mezi nimi objevil, nezačal s výčitkami, ale řekl učedníkům, pokoj vám. Pak jim ukázal své zraněné ruce a nohy, na kterých byly vidět rány po hřebech. Učedníky by přijel mráz po zádech. Ten, kterého viděli mrtvého na kříži, teď stojí živý před nimi a mluví na ně. Uvěřili, že pán Ježíš opravdu stál z mrtvých. Pane, chceme ti předložit naše společenství, do kterých patříme, naše rodiny, farnosti. Ty vidíš, jak potřebují, aby jsi jim daroval svůj pokoj. Zažeň svou přítomností všechny pochybnosti, ve kterých se topíme. Pane, oživ naše vztahy a naši víru. Děkujeme ti za dar společenství. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Ježíš uděluje moc odpouštět hříchy. Ježíš žije s důvěrou volejme Zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Jana. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před židy schromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš a postavil se uprostřed nich a řekl, pokoj vám. Ježíš jim znovu řekl, pokoj vám, jako mne poslal otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim, přijmete ducha svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny, a komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Z mrtvých stalý Kristus přichází k učedníkům, kteří ho před několika dny zradili. Trávili s ním mnoho času, ale když přišla zkouška víry, selhali. Přesto všechno k ním pán Ježíš přichází, aniž by jediným slovem vzpomněl na jejich selhání. Dává učedníkům dar pokoje a takové svého ducha. Tehdy zakusili Ježíšovo odpuštění, jeho nekonečnou lásku. Pane, prosíme, obnov v nás ducha vytrvalosti a ať, jak sami na sobě zakoušíme Tvé milosedenství, ho také projevujeme vůči druhým. Pane, děkujeme Ti za každou přijatou svátost smíření. Děkujeme Ti za tento veliký dar, kdy u Tvých nohou můžeme vysypat všechen ten nános hříchů, strachu, nepoctivosti a slabosti. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Z mrtvých staly posiluje Tomášovu víru. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Potom řekl Tomášovi, polož svůj prst sem, pohleď na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku, Nepochybuj, a věř. Tomáš mu odpověděl, můj pán a můj bůh. Tomáš nechtěl uvěřit vyprávění ostatních apoštolů o Ježíšově z mrtvých vstání. Vyžadoval důkazy, které by mu pomohly to všechno pochopit a přijmout. Ježíš ho proto osloví, vlož sem prst a podívej se na mé ruce, vstáhni ruku a vlož do mého boku a nebuď nevěřící, ale věřící. Tomáš se nezmůže na jiná slova, než že už upřímně řekne Pán můj a Bůh můj. Pane, chceme tě dnes poprosit za naši víru, víru našich nejbližších i těch, za které máme zodpovědnost. Chraň v nás víru, touhu tě milovat. Naplňuj nás radostným vědomím, že jsi Pán můj a Bůh můj. Pane, díky za to, že hledáš cesty, jak ukázat světu, že jsi vstal z mrtvých. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Z apoštoly u jezera. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi Ježíši. Z Evangelia podle Jana. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, nemáte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekl jim, hoďte síť na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili síť a nemohli ji ani utáhnout pro množství ryb. Pán Ježíš se po svém zmrtvých vstání ukazuje učedníkům po třetí. Tentokrát u Tiberiackého moře, kam se vydali lovit ryby. Celou noc nic nechytili. Když se ráno setkávají s Ježíšem, dají na jeho slovo a hodí síť na druhou stranu. Nic lepšího nemohli udělat. Pro množství ryb už síť skoro ani nevytáhli. Pane, také my si často nevíme rady v práci, ve vztazích, ve službě, kterou vykonáváme. Prosíme, nauč nás každý den setkávat se v modlitbě s Tebou a naslouchat Tvým záměrům a přáním s naším životem. Děkujeme Ti za to, že můžeme slyšet Tvůj hlas a poznávat Tvou vůli. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Ježíš rozmlouvá s Petrem. Ježíš žije. S důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Jana. Zeptal se ho po třetí. Šimone, synu Janův, máš mne rád? Petr se zarmoutil nad tím, že se ho potřetí zeptal máli ho rád. Odpověděl mu, pane, ty víš všecko, ty víš také, že tě mám rád. Ježíš mu řekl, pas mé ovce. Ježíš se zeptal Šimona Petra, Šimone, synu Janův, miluješ mě? Odpověděl mu, ano, pane, ty víš, že tě miluji. A Ježíš mu řekl, pas mé beránky. Ten, který třikrát zapřel Ježíše, mu teď po třikrát vyznává svou lásku. Pane, ty nepovažuješ za problém budovat boží království na lidech, kteří tě nejednou zapřeli. Posíláš i nás do své služby. Prosím, ať ti nesloužíme jen proto, že musíme, ale buď v nás skutečný vztah lásky k Tobě. Pane díky, že se na nás díváš pohledem lásky. Z mrtvých vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Rozeslání učetníků do celého světa. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Z Evangelia podle Matouše. Ježíš přistoupil a řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učeníky. Křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všecky dny až do skonání tohoto věku. Vzkříšený je pánem dějin. Moc, kterou mu dal otec, předává svým přátelům, lidem z masa a kostí, oděným duchem. A tak toto pověření přichází až k nám a my přijímáme pověření proměnit svět. Sami na to nemáme, ale vzkříšený je s námi až do konce světa. Pane Ježíši, prosíme, naplň naše srdce svou láskou a naději, že ty jsi stále s námi. Co by nám pomohlo o tobě mluvit před druhými, kdybychom tě postrádali ve svém srdci? Pane, proto tě prosíme, zapal nás svou láskou a učin nás svým nástrojem, ať svědčíme o tobě. Pane, díky za tvou důvěru, kterou v nás vkládáš. Z Zmrtví vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Ježíš vystupuje ke svému Otci. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi, Ježíši. Ze skutků a poštolů. Po těch slovech byl před jejich zraky vzad vzhůru a oblak jim ho zastřel. A když upřeně hleděli k nebi za ním, jak odchází, hle, stáli vedle nich dva muži v bílém rouchu a řekli: Muži z Galileje, co tu stojíte a hledíte k nebi? Tento Ježíš, který byl od vás vzad do nebe, znovu přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet. Ježíš odešel, aby nám připravil místo. A poštolové v té chvíli stojí a dívají se za ním. Jsou chvíli zmatení a neví, co dělat. Anděle jim musí připomenout Ježíšovi přísliby, ke kterým patří i ten, že nás Ježíš nenechá samotné. Pane, toužíme po tobě a tedy po nebi. Prosíme, pomáhej nám, ať se v životě nenecháme unášet světem, bohatstvím, pomíjejícími duchovními zážitky. Dej nám rozpoznat, které aktivity vedou k tobě a k naší spáse a naopak, které nás od tebe odvádí. Díky, pane, že můžeme věřit tvým slovům jako jistotě v našem životě. Z mrtvých vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Učedníci se trvávají v modlitbách. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi Ježíši. Ze skutku apoštolů. Potom se z hory, která se říká Olivová, vrátili do Jeruzaléma, není to daleko, jen asi kolik je dovoleno ujít v sobotu. Ti všichni se svorně a vytrvale modlili spolu se ženami, s Marí Matkou Ježíšovou a s jeho bratry. Po na nebe vstoupení jednomyslně setrvávali apoštolové v modlitbách spolu se ženami, s Ježíšovou Matkou Marií a s jeho příbuznými. Pane, chceme tě prosit za jednotu v našich rodinách, farnostech, společenstvích. Uč nás společně se modlit. Pano Maria, přimlouvej se za nás, ať dokážeme být v modlitbě vytrvalí. Pane, díky, že máš vždycky čas a dokážeš naslouchat všem našim modlitbám. Z mrtvých stali Ježíši, daruj nám svého ducha. Ježíš se sílá svatého ducha. Ježíš žije, s důvěrou volejme, zůstaň s námi Ježíši. Ze skutků a poštolů. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vychra naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se a na každém z nich spočinul jeden. Všichni byli naplněni duchem svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jakým duch dával promlouvat. Po sedmi týdnech strávených v modlitbě se apoštolové dočkají. Ježíš plní svůj slib a sesílá svého ducha. Ukázali se jim jazyky jako z ohně, rozdělili se a na každým z nich se usadil jeden a všichni byli naplněni duchem svatým. Když duch svatý sestoupil na apoštoly, tolik je změnil, že byli k nepoznání. Pane, potřebujeme tvého ducha, abychom se dokázali změnit i my, nosíme v sobě skutky slova, která se ti nepodobají. Prosím, dej nám svého svatého ducha, aby z nás učinil tvé misionáře. Díky duchu svatý, že se nestydíš v nás žít. Z mrtvých vstali Ježíši, daruj nám svého ducha. Modleme se. Děkujeme ti, pane Ježíši, že se po své smrti ukazoval učedníkům, aby upevňoval jejich víru. Děkujeme, že se dáváš poznat také nám. Prosíme tě, otevírej nám oči i srdce, abychom se s tebou setkávali ve svátostech, v písmu svatém, ve společenství církve a také tě prosíme o dary ducha svatého do všech situací, kam nás posíláš. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec, Syn i Duch. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.